Vyberte nejlepší akci měsíce března. Hlasujte na www.hokejka.cz. Číslo 1 David Krejčí. Hvězda extraligy zářila v play-off krátce, ale silně. Číslo 2. Štěpán Lukeš proti Robertu Kousalovi předvedl, jak rychle se zabydlel v karlovarském brankovišti. Číslo 3. Dominik Lakatoš jako spojovací článek rychlé souhry Vítkovic. Číslo 4. Jakub Kotala. Boleslavský útočník si prohodil hokejku mezi bruslemi a zručně vyřešil nabídnutou šanci. Číslo 5. Dominik Frodl. Milan Gulaš si vylepšil pozici, ale pardubický brankář stihl zastavit jeho střelu brilantním přesunem. Číslo 6. Petr Kváča. Liberecký čaroděj se z beznadějné situace vybičoval k zákroku, který zabránil už téměř jistému gólu. Vybírejte do neděle 3. dubna. Tři nejlepší akce uvidíte v Kuli Hokej živě. Číslo 1. David Krejčí. Číslo 2. Štěpán Lukeš. Číslo 3. Dominik Lakatoš. Číslo 4. Jakub Kotala. Číslo 5. Dominik Frodl. Číslo 6. Petr Kváča.